Prostory galerie Sýpka ve Valašském Meziříčí budou až do 18. června plné kreseb, obrázků, keramiky a ukázek animace. Své práce zde vystavují žáci a studenti ateliérů výtvarného oboru místní základní umělecké školy Alfreda Radoka. Slavnostní vernisáž výstavy se uskutečnila 3. května za značného zájmu veřejnosti. Galerie Sýpka praská ve švech. Já jsem moc ráda, že přišlo tolik rodičů, tolik diváků a vůbec se nedivím, protože výstava má vysokou úroveň. Mám velkou radost z toho, že škola si stále drží svůj skvělý vysoký standard. Vystavené práce vznikly pod vedením pedagogů Hany Bilové, Heleny Galbavé, Petra Hajdily, Veroniky Koléškové, Ireny Pištěcké a vedoucího ateliéru Leška Vojačka. Učíme všem výtvarným technikám, kresbou počínají a animací nebo filmem konče. Hlásit se k nám můžou děti již od 5 let, v září musí dosáhnout toho věku 5 let a pak nastupují na 2 roky do přípravky. Poté mohou zájemci pokračovat v základním studiu 1. a 2. stupně. Do výtvarného oboru chodím už 8 let i s přípravkou a baví mě asi všechno na tom. Mojím panem učitelem je Lešek Vojáček a na výstavě mám zebru. Zatímco 1. a 2. galerijní patro patří kresbě, malbám a keramice, ve 3. patře mohou návštěvníci zhlédnout film oboru animace. Fantastická cesta na motiv filmu Karla Zemana. V loňském roce za něj mladí animátoři získali 1. místo v celostátní soutěži Oscárek 2016. Kromě toho, že se výtvarné práce našich studentů zúčastňují soutěží, tak také máme vysokou procento přijatých žáků na střední školy. Máte skvělé děti, jsou tady skvělí kantoři, takže jsem na školu a na jejich práci opravdu pyšná. Takže ať se vám daří do dalších let. Děkujeme. V současné době navštěvuje výtvarný obor Meziříčské Zušky přes 200 dětí. Výběr jejich prací na výstavu byl náročný. My jsme se snažili vyjít vstřícně všem dětem, takže každé děťátko by tady mělo mít aspoň jednu práci. To znamená, je tady toho opravdu hromada. Výstava je součástí již tradičního festivalu Alfreda Radoka, který ve Valašském Meziříčí probíhá až do konce června.